Filip Merunka hodnotí utkání v rámci Bernard Cupu první kolo, kdy domácí Slovan Havlíčkův Hrod B dokázal porazit TJ Sokol Bedřichov 3-1. Filipe, jaký to byl zápas? Zápas to byl samozřejmě vyrovnaný. Dělali jsme tam hodně chyb, zase nám to taky hodně šlo. A myslím, že to byl dobrý výkon a zasloužíme si tu výhru. Vy jste prohrávali po 7 minutách 1-0, kdy jsme dokázali využít vlastně první pořádnou nějakou jakoby příležitost. Šli jsme do vedení 1-0, ale pak vám asi hodně pomohlo to, že jsme ztratili zbytečně balón při založení útoční akce a ty už to tam dokázal vyřešit. Jo, je to tak. Pojďme se na to podívat ještě jinak. Kde si myslíš, že se lámal ten zápas? Právě za toho stavu 1-1? Nebo právě ta vyrovnávací branka mi přišla, že váš tým hodně nakopla a získali jste minimálně do konce prvního poločasu víc ze hry a projevilo se to pak za mě i v druhém poločasu? Jo, je to tak. Začali jsme se víc snažit. Za mě to šlo hodně líp než předtím. A šlo to. Byť je to přípravný zápas, tak bylo vidět, že se hraje hodně od podlahy. Nemyslím, že by se hrálo záludně, ale že nevynecháváte nikdo ani jeden fyzický souboj. Bylo to hodně náročné fyzické utkání? Bylo. Bylo tam hodně náročných věcí, hodně jsme se zadechávali všichni, ale dali jsme do toho všechno. Když to vezmu, tak ten zápas na to, že byl první, tak jako asi snesl nějaký jako měřítka. Jak vy vůbec jste na tom, co se týče přípravy? Šli jste do toho zápasu z hrubý fyzický přípravy, nebo už se nějaký čas zaměřujete na herní věci? Už asi to měsíc už to tak bude, že máme tréninky a jsme připraveni na všechno. Co se týče sezony nový, nebo respektive druhý jarní části sezony, tak ta podzimní asi nevyšla úplně podle představ, protože jste ve středu tabulky. Jaký budou cíle pro jarní část? No, dávat víc gólů určitě a vyhrávat. Super. Filip Merunka hodnotil utkání v rámci prvního kola Bernard Cupu. Filipe, díky moc za rozhovor a ať se daří další zápasy. Děkuji.